Dobrý den, jmenuji se Pavla Maříková, jsem autorka a zakladatelka programu Fit Mami, což je sportovní program pro maminky s dětmi. Running in the sand. Sportovní program Fit Mami jsem zakládala v roce 2008, asi půl roku potom, co se mi narodila moje první dcera Lilianka. A takový ten prvotní impuls byla zkrátka osobní potřeba sportu, hýbat se, zároveň být společně s mojí dcerkou a možná také trošku mi chyběla společnost dalších sportovních maminek. A v jednu krásnou chvilku mě jako dlouholetou sportovkyni napadlo, proč nepropojit příjemné s užitečným. To znamená procházku s dítětem a zároveň sportovní trénink nebo cvičení. Takže jsem sestavila koncept lekce, která probíhá venku na čerstvém vzduchu s kočárkem, s děťátkem a je složená z prvků atletiky, běhu s kočárkem, různých posilovacích cviků, stretchingu a zároveň také her a říkanek pro děti, aby cvičení bylo zábavné nejenom pro maminku, ale i pro děti. Cvičit s kočárkem určitě lze, dokonce si myslím, že kočárek je jedna z nejlepších cvičebních pomůcek, pokud jste maminka nebo tatínek, chcete cvičit na čerstvém vzduchu a trávit čas se svým děťátkem. Kočárek můžete využít pro svůj kardio nebo spalovací trénink, ale zároveň také jako skvělou cvičební pomůcku pro posilování nebo formování svých problematických partií. Ukážeme několik cviků, které můžete snadno provádět i během vaší procházky. Začněte zahřátím, při které můžete kombinovat běh s kočárkem a například cval. Rozkročte se, upažte a přejděte do cval. Při tomto cviku budete primárně zapojovat přímé břišní svaly. Položte se na záda, čelem ke kočárku, ruce si dejte za hlavu. Nadechněte se a s výdechem se zvedněte minimálně po dolní okraj lopatek. Pokud budete chtít zapojit šikmé břišní svaly, tak proveďte stejný cvik, ale vytočte se do strany. Postavte se bokem ke kočárku a provádějte úklony. Krásně tímto způsobem můžete uspávat miminko a vy během této doby budete posilovat a formovat štíhlý pas. Položte se hlavou ke kočárku a rukama pevně chytněte zabržděné kolečko. Zvedněte nohy, můžete je mít pokrčené nebo protažené přímo nahoru. Nadechněte se a s výdechem zvedněte nohy ještě o kousek výše, jakoby směrem ke kočárku. S nádechem potom pomaličku povolte zpátky. Odbrzděte si kočárek a provádějte výpady vpřed. Důležité je hlídat si úhel v kolenou, který by neměl být menší než 90 stupňů a také vzpřímené držení horní poloviny těla. Tento cvik je skvělý na zpevnění celého těla. Důležité je soustředit se na zpevněné břišní svaly, neprohýbat záda a pravidelně dýchat. Pokud chcete cvičit trošku intenzivněji, přitahujte kolena pod sebe anebo do strany. A aby se cvičení líbilo i vašim dětem, tak jim nezapomeňte k tomu zpívat nějakou písničku nebo říkat říkanku a hezky se na ně usmívat. Já bych vás ráda pozvala na lekce Fit Mami. Dostanete se do kondice, budete se cítit fit a navíc budete mezi partou dalších podobně naladěných maminek. Těšíme se na vás.